vrátíme se zase k těm rychlým dvojkolkám, no, moderním. Máme tady další vůz kategorie Rally 4, tentokrát tedy opět v barvách Rentor Motorsportu. A když jsme u těch rychlých dvoukolek, tak se vrátíme k městské rychlostní zkoušce.
Davida Matyáše, kteří si dojíždějí pro pátou příčku ve třídě. Takže pohárky tady se tentokrát konat nebudou, ale doufám, že kluci nebudou nespokojeni. Medaile si zaslouží. Takže kluci, byla to určitě náročná bohemka v tomhle vedru. Řekni nám jenom pár slov k účinkování. No, pro mě to byla první bohemka, super, já jsem byl spokojený, líbilo se mi to nakonec, takže... S rychlostníma zkouškama a jejich náročností, byl jsi spokojený? Jo, já jsem měl trošku strach tady se staroměstské, takové úzké ty obrubníky. A nakonec asi nejlepší výsledek ze všech, který jsme zajeli. Startujeme číslem 44, protože do cíle dojíždějí teď.